Já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a vítám vás v našem Rájela Gabriela na Ostrožné 38 Popavě. Aktuálně přicházíme s novinkou značky Kira. A co je vlastně Kira? Kira je holandská značka, kde dvě módní návrhářky ukazují symfonii, orchestr, krásy, nádherných materiálů, kvality a exkluzivních designových střihů. Je to móda nadčasová, kterou můžete mít v šatníku dlouhá léta a přitom vám přinese spoustu radosti a spoustu krásných chvil strávených právě v dobře padnoucím oblečení. A o to nám jde především, takže jestliže jste milovník kvality, krásných látek, tak se tady správně a sledujte nás právě teď. No a malé video s kolegyňkama, které pro vás natáčely tuto nádheru v velice střízlivých barvách, avšak barvách, které se vás s vámi budou dlouho a dokážou ty outfity proměňovat spolu s časem. Šatníku má Kira své stabilní místo, protože já přesně těchto modelů využívám k tomu, když například potřebuji se rychle dobře oblézt a nevím co na sebe, nemám čas na vymýšlení, to znamená, to je ta ideální volba pro to mít v šatníku tento třeba záchranný modul v rámci kostýmu. Kostým značky Kira jako základ tvoří kalhoty, které jsou opravdu z takového toho teplejšího materiálu, lehký stromeček nebo pepř a sůl, záleží, co tam vidíte, knoflíčky jako detail nahoře a jsou to takové ty široké kalhoty, aktuálně moderní, avšak pozor, milé ženy, nejsou příliš naddimenzované a mohou je nosit ženy i s většími zadečky nebo s širšími stehny. Takže paráda, no a spolu s tímto kabátkem, který není teda počitý, je to takový ten kousek, který dáte i na svetr, tak je to prostě nádherná kombinace dohromady. No a těch variant a možností, které dovnitř můžete vkládat, těch je bezpočet, protože základové barvičky vás podpoří a dodají stylingový základ pro všechny možné varianty a variace. Kdo z vás se nebojí, tak nádherná kombinace vzniká právě v rámci drobných a větších vzorů. Tam je potřeba trošičku si hlídat barevnost, takže vidíme, že barva není černobílá, ale Kira s oblibou používá právě černosmetanovou, černokrémovou. Ta je potom lichotivější pro větší počet žen, protože černobílá je, milé ženy, pouze pro zimní barevný typ. To si pamatujte na věky věku, protože nikomu jinému nelichotí. O barevných typech tady už bylo mnoho řečeno a určitě se chystáme natáčet díly, kde si poodkryjeme trošičku roušku barviček a je toho mnoho, co vám chci v Módě bez mola říci. Každopádně teď aktuálně tuto přenádhernou halenku najdete na www.legabriela.cz. Halenka jako dech, halenka výborná k džínám, halenka výborná k sukním, které jsou letos opravdu velmi moderní a halenka možná do kombinace v tomto nádherném kostýmku.
Pro koho je to moc, pro koho vzor už je vyšší dívčí, tak já vřele doporučuji právě tyto minimalistické saténové halenky. Ony mají vysokou gramáž, jsou chladivé, takže i ženy, které nemají rády přílišné horko, tak určitě ocení tento model. A zvlášť model, který má ten kratší rukávek. Stojáček je dále od krku, takže vás nebude škrtit, nebude to dusivé. Ale kdo přeci jenom radši delší rukávek a nemá rád ty výstřihy, tak tady nádherný výstřih, lehce do lodičky, takový ten čirý purismus, minimalismus, opravdu překrásný kousek. Já kdybych to mohla takhle propojit, tu emoci, která vzniká, když si pohladíte ten satén, který na první pohled vypadá jako kůže, to je paráda, milá ženy, a není vůbec co dodat. Takže vidíte, že kousek jako základové sáčko, bunda, kabátek a k tomu tato krémová vypadá parádně. A kdo by přece jen chtěla ještě jinou kombinaci, tak může zvolit černou. Právě ty ženy, které mají šatníku hodně černé, tak vidíte, že opět to bude paráda, když si přihodíte tento kabátek a kalhoty a klidně k tomu mohou být tenisky. Skvělé je na tomto kostýmku, že je vlastně variabilní napříč od jehel, to znamená opravdu lodiček a vysoké dívčí módy dámské, až po Mary Jane, až po mokasíny, jak ukazovala Jana, až po lodičku, až po tu tenisku, takže můžete si s tím hrát. No a my jsme v basicu, to znamená základový basic, klasicky vsazené rukávy, jemná lodička, ale hodně uzavřená, takový ten klasický krátký styl, to znamená, je to spíše takové jemně proštíhlené. Kdo chce volnější, volte svou klasickou velikost, kdo chce hodně na tělo, volte o velikost menší, má to dlouhý rukávek, no a je to parádní materiál, který s váma bude léta, léta a léta. Francouzský šarm, luxus, elegance. Kdo z vás už dozral do této fáze, tak si zamiluje značku Kira právě pro to, co jsem teď řekla. Ten materiál je přenádherný, on má ještě vlastně takovou 3D strukturu, takže mimo to, že vlastně má velice zajímavý abstraktní vzor, tak je to prostě 3D efekt. Vidíte, že můžete kasat rukávy, což mě vždy velmi baví, protože když ukážeme nejtenčí část naší ruky, tak vždy vypadáme štíhlejší a vyšší. No a rozhalenka z knoflíčky, lehké řasení, to je prostě ženskost, nádhera, elegance a už je na vás, zda k tomu oblečete džíny a dáte si tenisky, anebo si necháte prostě černé kalhoty, anebo půjdete do kombinace vzor. Když jsme u tohoto přenádherného abstraktního vzoru, tak já musím ukázat fantastické košilové šaty s vlastně klasicky nahozeným tím rukávem. Když se podíváme, má klasický průramek, klasickou manžetku, ale s velmi hezkým detailem v podobě takového zajímavého kovového knoflíčku. A je to délka kolem kolen, což vy máte rádi. A pozor, dodává se spolu s těmito spodními šaty, které vlastně v podstatě můžete a nemusíte nosit, je to čistě na vás, protože tyto šaty jdou také samozřejmě použít na vrstvení. Dáte si například úzké kožené legíny, dáte si k tomu právě roláček, který tady někde máme, ano tady, a na to ty šaty můžete nechat rozevláté, nemusíte zapínat a může skvěle tento kousek posloužit právě jako takový lehonký přehoz a lákabátek. Samozřejmostí u Kiry na www.legabriela.cz jsou tyto překrásné svetry. Lodička, zajímavě řešený rukáv, ve spodní partii právě po celé délce vyštíhlený tak, aby nám trošičku ten bombonkový střih, to O, vyvážil právě ten rukávek. No a já si myslím, milé ženy, že tato barvička je opravdu must have do snad každého šatníka. Všem ženám, které rozumí módě, by jistě neměl chybět letošní hit, a to je leopardí vzor.
Vy víte, že už 3 roky vám říkám, že já osobně miluji zvířecí vzory a oni nikdy nepřestávají vycházet z módy. Prostě když je máte ráda, mějte je tam, když je nemáte ráda, tak je tam nemějte ani teď. Každopádně milovnice módy, pozor, je to tady, ano, leopardí vzory, tentokrát u Kiry v hodně jiném pojetí, kde je základem černá, pak se tam zobrazuje právě taková ta zlatistá a dovnitř byla vložena přenádherná, taková měděná, měděné vlákno, které se leskne a třpití a je to prostě kousek, který je překrásný právě s touto halenkou. Halenka značky Kira, satén, stojáček, přinechaný rukáv, trošičku vzhled a la Asie, kimono, překrásná barva v teplé variantě červené, takže taková tlumivka, není to nic vykřičeného a za mě opravdu do kombinace s tím kavátkem se jedná o vskutku skvostný kousek na podzim. Tento díl zakončíme u must have kalhot, protože, milé ženy, nejlepší kalhoty, které jsem kdy v životě viděla v širokém stylu, v širokém střihu, s kapsami po stranách, z materiálu, který je velice jako hutný, gramážově velmi, velmi vydatný. To znamená, v tom šatníku bude leta a vy se z něho budete prostě těšit, vyperete, pověsíte, jdete. Já když je držím, tak je v nich prostě síla, kdy si myslím, že když si to prostě obléknete, tak pochopíte sílu a krásu kalhot, které jsou teď aktuálně trendy. Jsou teda hodně široké, mají v pase gumu, klínové kapsičky po stranách a jsou to takové ty lady sporty kalhoty. A my jsme je záměrně spojili tady s tímto kabátkem, abyste viděli, jak skvěle to může vypadat. Že si vlastně s tou elegancí můžete výborně vyhrát. Teď jsme proletěli nádhernou, překrásnou kolekcí značky Kira a ukázali jsme si opravdu takové statement kousky. To znamená ty kousky, které by vám neměly chybět na podzim, zima v šatníku, protože ať už jsou to teda svetříky, lehké kabátky a nebo právě velmi moderní základové vzory, které vycházejí jakoby z historie, ale mají inovované materiály, inovované střihy. Do toho se právě přidávají Mary Jane bodky, jak jsme si říkali v díle o botách a kabelkách značky Hispanitas, nebo například mokasínky, takže můžete si s tím hodně pohrát a hodně si pospojovat různé kombinace dohromady. Takže za mě toto je kolekce od Kiry, která nejenom, že samozřejmě definuje ty trendy, ukazuje ty trendy letošního podzimu, ale zároveň vám v tom šatníku vydrží a vy na těchto kouscích můžete stavět. Takže pokud někdo buduje šatník nebo teprve se snaží začínat, tak na tu Kiru bych si opravdu posvítila, protože ta vám může přinést mnoho zajímavých niancí, ale je potřeba si uvědomit, že ve vás musí dřímat taková ta ženskost a nebo ji v sobě zkuste probudit skrze značku Kira. Ještě poslední dodatek. Viděli jste, že Míša na sobě měla tyto přenádherné lodičky a k tomu bordo kabelku. Právě chci říct, že není nutnost se držet pouze té krémové a černé a kombinovat to takto jednoduše, ale můžete do toho přinést právě tu krásu bordo, tady téhleté karamelové a vlastně rozzářit tu kolekci trošku jinak, když byste třeba mohli být zvyklé na to, jak kombinovat různé kousky. Takže určitě vnímejte na našich videích detaily, protože proto to točíme, abyste viděli, jak variabilní mohou být tyto trikolora boty. No a já se s vámi již rozloučím a budu se těšit příští čtvrtek opět na viděnou v 18.00 Móda bez mola s La Gabrielou. Užijte si nadcházející víkend, já vím, ještě pořád nezačal, neostartoval ten podzim, ale pochopte, tyto kousky jsou unikátní teď a tady. Kdo si je nepořídí nyní, tak možná pak bude smutný, protože už budou vyprodány. Kira bývá velmi rychle vyprodána a já se tomu vůbec nedivím, protože přináší do šatníku hojnost, bohatství, krásu, prostě
něco, co má hodnotu. A já mám ráda, když ty oděvy hodnotu mají a mají hlavně pro vás. Takže se mějte nádherně ještě jednou a děkuju za pozornost. Líbili jsme se vám, dejte like a tady někde lítá kolečko. Když na ně kliknete, tak budete součástí naší rodiny La Gabriela a my jsme za to velmi vděční. Naschledanou.